Já si myslím, že jsme jakoby nestoupili špatně do toho utkání. Věděli jsme, jak Kladno hraje, jakoby jsou hodně živí, agresivní, ale my třetinou jako jsme si nepovedali špatný výkon, bo jsme si něco řekli, zástup do druhé třetiny byl skvělý. Dali jsme dva rychlý góly, prostě hráli jsme to, co jsme chtěli, měli jsme víc ze hry. Prostě tam samozřejmě jsme hráli velmi dobře tu druhou třetinu. No a bohužel, ten konec té třetí třetiny, prostě to bylo špatný, spousta faulů, který prostě nemuseli být, zbytečný faulů, a to nás stálo vítězství tady. Tak já si myslím, že první třetinu jsme neodehráli špatně, bohužel vstup do druhé třetiny od nás byl katastrofální a jak jsme prohrávali 3-1, tak si myslím, že Třinec zápas kontroloval, byl jasně lepší. My jsme se víceméně do zápasu vrátili, když jsme dali na 3-2, tak tam to nás hodně povzbudilo a nakonec se nám povedlo závěru vyrovnat a samozřejmě zvládli jsme i nájezdy, takže pro nás obrovská spokojenost proti tak silnému soupeři, když jsme prohrávali o 2 góly a nakonec máme 2 body, takže, jak jsem říkal, velká spokojenost a radost v kabině.